Vítejte u unikátní desetidílné série podcastu Czech Social Talks, který je součástí 10. výročí Czech Social Awards. To je anketa, která oceňuje tvůrce na sítích a v online světě. A my jsme v krásném prostředí Loftu Vanguard vybrali úžasných 10 hostů, kteří ovládli svoje sítě natolik, že slouží jejich cílům a jejich záměrům. Věřím, že vás to bude inspirovat. Užijte si poslech. Poprvé si Češi všimli její tváře ve filmu. Když natočila pokračování snímku Kamarád do deště 2 příběh z Brooklynu, její kariéra odstartovala před objektivy fotografů na přehlídkových molech, ale později i na sociálních sítích. Podnikatelka, influencerka, modelka i herečka Simona Krajnová pochází z Havířova, ale jejím domovem zůstává stále Česko, i když díky své práci procestovala kus světa. Simona Krajnová je sama dnes značkou, ale také si vytvořila vlastní značku. Má na sítích tisíce followerů a proto je i hostem dnešního podcastu Czech Social Talks, který je součástí 10. výročí Czech Social Awards. Simi, vítej. Ahoj. Ahoj, ahoj. Já pro začátek se chci zeptat, jsme v krásném prostředí Loftu Vanguard. Jak se ti tu líbí? Nádhera. To je nádherný místo, krásný. Jo, inspiruje, že? Tak pojďme hned k těm sítím. Kdy jsi na začátku populární osobnosti využívali sítě jako prostředek k tomu, aby se mohli prezentovat bez bulvárních médií, takzvaně sami za sebe, protože na ně neměli vliv. Měla jsi to taky tak? No, v podstatě jsem to brala jako svoje médium, kde vytvářím obsah já a vytvářím ho tak, jak skutečně, nebo vykresluji lidem ten svůj skutečný příběh, na rozdíl od některých médií, který rádi přetváří ten příběh jenom proto, aby se třeba dobře prodával nebo aby měl nádech nějakého skandálu. Takže to byl takový dobrý způsob, jak si najít vlastně platformu, kde těm lidem ukazují ten skutečný život, jak žiju s rodinou, jak trávím čas. Takže vlastně jsem ani nevěděla a netušila jsem, jakou sílu takové médium, které si tak jako ze zábavy vytvářím, může jednou mít. A to je vlastně krásná přihrávka na otázku, že vlastně si později pochopila, že to má tu sílu a dnes bych řekla, že to je tvůj hlavní prodejní kanál. No, dá se říct, já jsem samozřejmě s tímhle vůbec nepočítala, fakt jsem to nedělala z toho důvodu, já myslím, že jsme to nedělali nikdo z toho důvodu, protože vlastně já si pamatuju, když jsem si zakládala Instagram, ještě si pamatuju na ty chvíle, kdy vlastně jsem s mým manželem, jsem měla, myslím, Brunovi byl snad půl rok, byl v postýlce a já jsem měla takovou dlouhou chvíli a vlastně můj manžel mě na to navedl, říká, tady je taková nová platforma, zkus to. A já jsem vůbec nevěděla, co to je, jako jaký to má princip. Říká, musíš tam prostě dát fotku, něco vyfoť, dej to tam a budou tě lidi sledovat. Říkám, jak mě budou sledovat, nebo proč by, jak si to najdou, jo. Takže si pamatuju, jak jsme to vlastně začali jako tvořit a patlali jsme to, vůbec jsme nevěděli vlastně, proč to děláme. Takže tenkrát jsem vůbec netušila, jak se to za těch pár let dokáže vyvinout a nabrat to na síle a jaký vliv to bude mít i na tu moji vlastně práci, i na tu kariéru. Neuvěřitelný. Mm-hmm. A dá se říct, že si to dneska tvaruješ sama? Určitě, jako je spousta lidí, kteří se mě ptají, jestli zatím někdo jako stojí, jestli je někdo, kdo mi pomáhá tvořit ten obsah, ale já si to fakt dělám všechno sama. Ráda, protože já těm lidem, jak říkám, chci přihrávat tu Simonu, kterou opravdu neznají z těch médií a nechci, aby to za mě někdo dělal. Všechny komentáře si píšu sama. Fakt se snažím tomu věnovat. Samozřejmě to je požerač času obrovský, takže to asi každý, kdo pracuje takhle intenzivně na sociálních sítích, moc dobře ví, že někdy mám třeba nějaký instastorky dávat, jakože mám nějakou zakázku a spolupráci a mám dát pár instastoryček a fakt mi to sebere někdy i 2 hodiny, než to udělám správně. Takže to jsou takové věci, že třeba moje děti vůbec nechápaly, jak maminka takhle, jako, že maminko, ty jsi pořád na tom telefonu, co na něm děláš. Já říkám, já pracuju, jo. Je to takový zvláštní způsob práce, ale je hrozně příjemný, protože nemusím opustit teplo svého domova a i tak vlastně dělám něco, co mě baví, ještě navíc mi to může přihrát docela zajímavou finanční odměnu, takže mě to jako začalo pak bavit a začala jsem přemýšlet i na tom, jak ten obsah tvořit, aby pro ty lidi byl i zajímavý. Mm-hmm.
A postupně jsi si vlastně vybudovala značku, ty jsi značka. Kdy se to stalo? Kdy jsi všimla, že vlastně jsi značka a že máš vliv? No, tak já jsem vlastně tím, že jsem pracovala jako modelka v zahraničí, tak jsem vlastně tady nebyla ani tak známá, ale pak jako jak přišly ty nabídky na různé filmové role a televizní seriály, měla jsem svoji vlastní talk show, někdo to rád horké, ještě s Darou Rollins tenkrát. Hrála jsem ve VBN, v Dvojnicích, v různých seriálech, tak jsem si vlastně tu značku už budovala asi tím, že ty lidi mě znali a už mě nebrali jenom jako modelku, ale jako osobnost. A tím, že jsem si vlastně vytvořila i ty sociální sítě, jako jsem to jako přidružila k tomu, tak jsem dostávala spoustu jakoby takových těch dotazů, těch žen, které mě sledují, a nejen žen, i mužů samozřejmě, co si oblíkám, jak si oblíkám, jaké věci používám jako na jako péči o pleť, a neustále prostě chtěli vědět to moje know-how, jak se udržuju. Tak jsem začala přemýšlet o tom, že bych vlastně si mohla vytvořit vlastní značku. Mm-hmm. A samozřejmě měla jsem kolem sebe skvělý tým lidí, který, nedělala jsem to sama, že jsem nepřišla jako do kuchyně přijde, že začneš vařit prostě špagety, ale je to vlastně proces, který trvá dlouho, ale poznala jsem kolem sebe spoustu skvělých a zajímavých lidí, inspirativních, kteří měli stejné plány, ale vlastně byli to třeba lidi, kteří nebyli tak známí, ale měli výborné nápady a já jsem měla to jméno. Mm-hmm. Ale nechtěla jsem samozřejmě jenom se jako přidružit. Ze začátku tak bylo, že jsem prodávala svoje jméno firmám a pak jsem si řekla, že bych si mohla vlastně to udělat naopak, že bych oslovila firmy, které mě zajímají a které mě se líbí, a oni by vytvořili něco pro mě, podle mého přání, aby to nebylo, že vlastně těm lidem prodávám něco cizího, nějaké zboží, ale já ho jenom doporučuji, ale je to zboží, kterému opravdu věřím já a jsem přesvědčena o jeho kvalitě. Takže jsem začala si tak jako hrát s tím, že jsem se kontaktovala na různé firmy, ať to byly firmy, které mi udělali třeba nějakou modní kolekci, že jsem vlastně pod nějakou cizí značkou udělala svoji vlastní kolekci modní, která byla za několik hodin vyprodaná. Takže jsem zjistila, že vlastně tam ten potenciál je, že ty lidi to opravdu zajímá, protože já jsem byla taková jako dost nejistá. Jsem si říkala, třeba to nebude, mít takový úspěch, ale já jsem vlastně s jednou značkou velmi slavnou udělala vlastně jednu modní kolekci, která se za několik hodin vyprodala. Klidně to může říct. Pietro Filippi. No, vím. A takže to bylo takový, že oni měli z toho sami jako byli hodně překvapený, a já jsem vlastně nabyla dojmu, že bych mohla něco udělat i sama bez toho, aniž bych se musela jakoby zabalit pod nějakou firmu, která mi z toho vezme stejně nesmysl, že si to můžu udělat sama. Takže jsem si začala hrát s tou myšlenkou, že vlastně v době covidu, kdy jsme byli všichni tak nějak utlumený a zavřený někde, a já tím, že jsem tak trošku ADHD a nedokážu prostě odpočívat ani v té době, kdy mi můj manžel přinesl knížku, říká, tak si konečně začneš číst. Tak já jsem říkala, ne, nezačnu, začnu něco tvořit. Takže jsem vlastně začala jako spekulovat o tom, že bych si udělala modní značku, spíš jako takovej merch. Začala jsem si hrát s tím, že v době, kdy byl covid a všichni jsme nosili tepláky, že udělám prostě nějakou trendovou věc. No a oslovila jsem vlastně firmu, která vlastně takové věci vyrábí. No a udělala jsem si svůj vlastní brand by Simona. To bylo to byla vlastně taková první můj výkop. V momentě, kdy jsme to vykopli, tak během asi několika dnů jsem pochopila, že jo, že to má smysl. Začali jsme dělat krásné čísla, začalo to fungovat a ty lidi se začali ozývat. A vlastně ta značka doteď, musím říct, velmi slušně jako žije už si svůj život, a já vlastně jenom přidávám nové kolekce čas od času a mám tam prostě ženy, většinou teda ženy, které si moje věci kupují, které mi píšou, že chtějí nové a nové kolekce. Takže mě to dělá ohromnou radost, že já se snažím fakt ty věci dělat kvalitně, vybírám kvalitní materiály, protože si fakt jsem přesvědčená o tom, že když něco tvoříš, tak to musíš tvořit kvalitně, protože ten člověk, mě jde o to, aby se ty lidi vrátili za mnou. To je to, co jsem se právě chtěla zeptat, jestli skutečně ty věci, byť jsou ve spolupráci nějaké, tak jestli je opravdu tvoříš ty, jestli máš to poslední slovo. Jestli jsi fakt zatím ty. Kdyby jsi mě znala, tak bys věděla, že vždycky, když přijdu do studia, tak se lidi bojí většinou. Ale já jsem jinak hrozně hodná, jo, jako milá. Ale myslím si, že v mojí práci vím přesně, co chci a co nechci. Dneska jo. Po těch asi 35 letech v showbiznesu si myslím, že vím,
jak má fotograf nasvítit fotografii, aha, co má mít na sobě, z jakého úhlu mě má vyfotit. Poznáš, kdy trošku... to je dobře, kdy to není jasně, dobře. To je, samozřejmě je to trošku profesionální deformace, ale jsem velmi, jako nerada ztrácím čas. To znamená, že i když je tam tým lidí, tak já většinou jsem ten šéf, který řekne, takhle to bude. Všecko si sama koordinuju, všechno si kontroluju, beze mě to nesmí projít, takže ty lidi jsou trošku jako vyšponovaný, ale já si myslím, že je taky jako hodně motivuju, že i učím ty ostatní lidi ty věci vnímat trochu jinak, protože všichni máme nějakou tu svoji bednu, že si jedeme v tom svým. Mm-hmm. Takže já se snažím i s těma fotografama, když tvořím nějaký projekt nebo když tvořím kolekci, tak jim vykládat tu svoji story, protože když chci prodávat něco svého, svoji značku, tak to musí být hlavně a především o mně a ne o týmu lidí, který se motá kolem mě. Tak. Jo, to je prostě to nejdůležitější, aby ty lidi cítili, že si kupujou něco ode mne. Tvůj rukopis. Můj rukopis. Takže máš tak. Poslední slovo, řídíš mám, to. Mám poslední slovo, nemyslím si, že jsem nějaká krut. To ne, ale to, že rozhodneš šéfová. O tom, jak to bude, že prostě to ale bude mám takhle jasnou třeba vizi. Materiál, ano, mám vizuál. Jasnou vizi. Já si vlastně, i když si dělám tu značku, vlastně se bavíš Simona, samozřejmě těch značek je teď už víc, ale ta první vlastně, která vznikala, tak já si vlastně tvořím celý ten design. Já vybírám barvy, já vybírám, jak má ta kolekce vypadat, z jakých materiálů má být dělaná, co v ní má být konkrétně. A ty lidi, kteří se mnou pracují, mi nosí návrhy, což je fajn a já to vybírám, zkouším, bavíme se o tom, povídáme si o tom, většinou se nedostaneme ani do žádného jako konfliktu, jo? Že mám fakt kolem sebe tým fajn lidí, který mě už trošku navnímali. Je to tvůrčí proces. Jo, je to tvůrčí proces a je to hrozně hezký proces, takže to není žádná jako nic, jakože, že bych se museli obávat lidi se mnou jít do té spolupráce. Jen mluvím o tom, že já mám jasnou představu vždycky o těch věcech. Simi, a ty jsi pořád stále ještě i modelka, ty jsi influencerka. No, nevím, ty 50 jsi... modelka. No jsi, protože podívej se na sebe, jo. To já nevím, jestli musíme ještě říkat nějaké poklony, že? Ty jsi láska, děkuji. A vypadáš úžasně a stále, jako jo, naopak, ty můžeš i tím zralejším ženám ukázat, jako že i v tomhle věku můžeme vypadat super a být se sebou spokojené. Takže pořád jsi modelka, jsi influencerka, jsi podnikatelka, jsi tvůrkyně značky by Simona. Co je pro tebe v té šíři teď těch tvých aktivit nejvíc, já nevím, důležitý nebo láska? Tak láska je na prvním místě, protože ta láska nám vlastně vytváří tu chuť a tu sílu, aby jsme něco tvořili, aby jsme se bavili, aby jsme předávali tu energii. Jako když... A co z těch aktivit ty nejvíc miluješ? Co je ta tvoje láska v té tvorbě? Já si myslím, že ta láska je fakt ta rodina, ty děti, ten partner, který ho mám, že mi vlastně dávají tu sílu, abych se mohla pak věnovat těm věcem, který mě fakt baví a podpora hlavně toho partnera. Ať je to, ať dělám cokoliv, tak prostě mi vždycky řekne, jako běž do toho, je to skvělý. A já si myslím, že fakt největší síla toho člověka je vlastně v tom, jak se říká, že ta žena je vždycky spokojená nejvíc, když opravdu má toho skvělého muže po svém boku a i naopak to funguje. Tak tohle je to nejvíc, jako ten můj největší jakoby motivátor je můj manžel, který ať udělám cokoliv, ať prostě šlápnu vedle, tak vždycky řekne, hele, to je v pohodě. Jo, že nikdy, z toho vybruslíme a víš co, měla si tam šlápnout, to je dobře, že vlastně já se i ráda obklopuju pozitivníma lidma, který mě motivujou i tou dobrou kritikou, že víš, takový to sundávání lidí, to k ničemu nevede, to, ty musíš v těch lidech budovat sebevědomí a to, že vlastně i z hovna dokážeš něco udělat, prostě víš, mít tu sílu a to jako ty energie. Lidi motivovat a mě vlastně i díky těm sociálním sítím, co mi chodí od těch lidí, jako energie těch žen, které mi třeba píšou dopisy, jo, že mi normálně i přesto, že mám sociální sítě, tak mi chodí do schránky dopisy s fotkama, jak vypadaly před, po, nebo jak nemohli najít partnera, teď mají ty rodiny. Díky tomu, že jsem je nějakým způsobem třeba namotivovala se fakt zvednout z toho gauče a něco pro sebe udělat. Není to o tom odběhnout 10 kilometrů, ale je to o tom prostě si říct, že tohle je můj život, mám jenom jeden garantovaný
a měla bych si ho fakt užít podle sebe a pořád jako se nezohýbat před těma požadavkama té společnosti, která nám pořád jako jede nějaký úkoly, nám dává už od malička, přijdeš do jeslí a už máš úkol, co musíš udělat, a aby si se přizpůsobila kolektivu, aby si splynula s davem, aby si radši byla ticho, aby všichni jako dělali to samý, a vůbec to tak není. Jakmile se z tebe stane někdo, kdo chce něco jakože dělat jinak, tak se hned ta společnost na tebe otočí a ukazují na tebe prstem. Tak jako takový věci, jako se snažím těm holkám nebo těm ženám, které na těch sítích mám, říkat, že by fakt měli, že by neměli mít strach stát a jít proti proudu, když prostě to tak cítí. Když ne, ať klidně splynou s davem, ale když chtějí dělat něco jinak, ať se fakt nebojí a dělají si prostě, žijou si svůj život podle svých pravidel. Ty jsi mi přihrála sice na jednu otázku a já ji ještě odpočuju, zaparkuju. Odpočuju, mám tam... Ale ne, já se totiž vrátím k jedné věci, protože víš, se krásný, ty evidentně jako fakt žiješ tím srdcem, tou rodinou, protože já vlastně, když jsem se tě původně ptala, co je tvoje největší láska z toho, co děláš vlastně, jo, podnikatelka, influencerka, by ano, Simona, ano. Tak co z toho ty máš nejvíc ráda? A ty jsi tak krásně překlikla, no rodina a děti a teď ta láska. No. A je vidět, že to tam fakt máš. Což je krásný, jo? To je hezký ukázat, že potřebujeme zázemí k tomu, abychom tvořili cokoliv. Zázemí a klid. Cokoliv. A když to teď teda vrátím zpátky teda z těch tvých aktivit, co ano. ty máš nejraději, k čemu nejvíc ty tíhneš z toho, co vyvádíš, a ty to vyvádíš docela dost, teda, jo? Jsi hodně aktivní. No, musím říct, že když se podívám jako zpátky, že jsem vlastně... i moderovala, hrála ve filmech, měla svoji talk show, zahrála jsem si v různých seriálech, chodila jsem po přehlídkových malech, byla jsem na různých billboardových kampaních. Tak si říkám, že jsem si vlastně splnila sen, který jsem vlastně ani neměla. Já jsem nebyla zase tak jako, že... To chci. To chci, jo, že já jsem už od malička byla jako fakt taková hyperaktivní a neustále jsem vyskakovala z toho davu, jak říkám, a vždycky jsem chtěla být vidět a slyšet, i když někdy to nebylo jako vůbec dobrý, protože jsem pořád jenom křičela, pokřikovala, rozhodla jsem se, že budu zpívat, tak jsem na každém večírku, když byla mikulášská nebo nějaký vánoční večírek, jsem vždycky přišla k mámě do práce, stoupla jsem si a říkám, já vám zaspívám, a prostě normálně hrůzostrašně jsem prostě vila a všichni se na mě dívali. To je ta máma, jak ten film s tou Meryl Streep, že jo, jak neuměla zpívat a nevěděla o tom. Ano, a máma mě vždycky někde uklízela, vždycky se omlouvala všem a říkala, co s tou holkou budem dělat. Ve škole jsem nevydržela v lavici, že jsem pořád něco vymýšlela, pořád jsem si kreslila nějaký šaty, a když ta učitelka řekla, prosím tě, máš ten úkol udělaný, já jsem říkala, ne, já budu herečka. Takže jsem chodila prostě k různým psychologům a klepali mi do toho kolena, jestli jsem fakt jakože, já jsem měla svůj svět už od malička, já jsem si žila v té svojí bublině. A ty, ale mámě, věděla jsem to, třeba si řekla, já budu herečka, a ty si opravdu hrála? Já jsem chtěla být herečka, to byl můj největší sen. Pak jsem se k tomu hraní tak nějak jako přimotala, vlastně těsně po revoluci mi přišla nabídka Kamaráda do deště, což mě jakoby svým způsobem určitě odpálilo, ale já si pamatuju, že to taky nebylo úplně lehký a že jsem si tu roli musela fakt vybojovat a vykřičet, stejně jako všechno. A proto říkám těm holkám, že když opravdu něco chceš, tak se zatím musíš žít a nesmíš čekat na to, že to přijde k tobě, protože to nikdy nepřijde. Pak samozřejmě už ty nabídky chodily sami, ale ten první výkop byl velmi agresivní ode mě, protože já jsem vlastně tenkrát pracovala, byla jsem v Bruselu na nějaký práci a vím, že mi tenkrát přišel fax, víš, to znám. Jo, já znám ještě i dálnopis. Přišel fax a do toho mi přišlo, že ahoj, Simčo, přišla od Milady Karasový z Čekoslovaku, že ona mě tenkrát jako zastupovala, jako jediná agentura v podstatě v Česku, já jsem už pracovala v zahraničí a ona mi napsala, je tady nabídka, filmová nabídka na tuhletu hlavní roli, ale je tam asi 300 holek ve výběru a jestli chceš, tak můžeš přijet, ten režisér tě chce vidět, vybral si tě, asi 6 holek z agentury si vybral, který chce od nás vidět, takže podmínky jsou takové, za vlastní prachy si koupíš letenku, přiletíš sem a zkusíš ten casting. To je jediná nabídka, kterou pro tebe mám. A já jsem tak jako přemýšlela a říkala jsem si, tenkrát jsem ani nevydělávala moc peněz. Samozřejmě jsem začínala, tak byla jsem v takovém jakoby rozletu, na takový ty startovací čáře. A říkala jsem si, ok, já to risknu. Takže jsem si za vlastní prachy tu letenku koupila, přiletěla jsem z toho Bruselu do Prahy a šla jsem na ten casting, kde se rozevřely ty dveře a tam bylo 300 holek.
A všechny byly krásný, protože oni hledali vlastně atraktivní holku, která umí hrát, což je Oříšek. A já si pamatuju, že jsem tam tenkrát přišla a zjistila jsem, že když mi dali ten scénář, že potřebuji víc času, že to není jen tak, jako naučit se to a že když to udělám na první dobrou, tak to neklapne. Takže jsem se snažila přes scénaristu získat víc času na to, abych se to mohla naučit a přijít na druhý den. A tenkrát mi ten soukup říká, to není fér prostě vůči těm ostatním holkám. Oni to taky neměli. Ale já jsem si prostě to vyhádala, přesvědčila jsem ho, že vlastně jsem nebyla připravená a letadlo a bylo mi zlé, prostě vymluvila jsem se na všechno, možná bych získala čas a mohla se to naučit. A fakt jsem se na to pečlivě připravila, pak jsem samozřejmě to odpálila, ale ten režisér mi volal ještě 2 měsíce a říká, hele, to se točí za soukromý prachy, my nemůžeme riskovat neherečku. Mm-hmm. A máme tady 3 velmi dobré herečky, které to zvládnou, ale jako samozřejmě pohled je hezčí a my potřebujeme fakt atraktivní holku. Ale je tam to riziko, že ty na tu první klapku to prostě nezahraješ. A my potřebujeme jedna první klapku. A já jsem mu nakecala, že to zvládnu. I když jsem vlastně vůbec nevěděla, jestli to zvládnu, stahoval se mi žaludek tenkrát. Strach. A říkala jsem si, ty vole, jestli to poseru, tak co tam jako budou dělat se mnou. Ale v momentě, kdy jsem podepsala už tu smlouvu, tak jsem věděla, že tohle je pro mě ten první krok. I když do neznáma, do velmi nekomfortní zóny. Ale já vlastně, když se dostanu do té nekomfortní zóny, tak začnu prostě makat. Já mám v sobě nějaký adrenalin, že se zaseknu a myslím si, že toho nelitoval, protože mě obsadil ještě do dalších několika filmů a myslím si, že ta herecká jakoby profese pokračovala. Spíš tam byly tlaky těch hereček, těch skutečných hereček, které vlastně tu moji roli vždycky chtěly mít a já jsem si vždycky říkala daleko víc peněz za ty role. Takže pak to bylo takový velmi těžký jako se sladit vlastně s celýma těma produkcema, protože já jsem zjistila, že ten modeling mi přihraje samozřejmě daleko větší finanční odměnu a takový to filmování, že 3 měsíce si někde zavřená v karavanu v péřový bundě čekáš na záběr a dostaneš vlastně za ty 3 měsíce peníze, které já si vydělám za týden práce v modelingu, mě pak už přinutili přemýšlet ekonomicky a sice mě to hraní hrozně bavilo a byla to moje srdcovka a samozřejmě, kdyby přišla nějaká krásná role, tak dneska po ní samozřejmě taky skočím, protože jsem srdcař. Ale v té době, kdy jsem se musela rozhodovat mezi hraním ve filmu a mezi vrcholovým modelingem, tak jsem si vybrala prostě tu druhou variantu, ten modeling. Ale dávalo ti to tu svobodu. A když dávalo uděláme střih v čase, dneska vlastně to byly ty různý kamínky, jo? Že ten ti pomohl k tomu, zase dejme tomu, že film ti dal právě tu, to PR, to, že jsi byla známa, že jsi začala být vidět, jo? Takže pak něco modeling, pak něco tohle, pak přišly sítě. Dneska máš značku By Simona. Která z těch aktivit dneska ti jako je nejvíc blízká, nejvíc tě těší? Já ti to řeknu takhle, já jsem měla velmi plodný rok, minulý rok a založila jsem značku Beauty by Simona, což vlastně je taková sestřička by Simona, kde vlastně prodávám merch, oblečení. Tady Beauty by Simona je vlastně péče, je to to, co ty ženy chtěli nejvíc. Já jsem se zaměřila vlastně na to odvětví, které se po mně požaduje. To, co nejvíc se ptají na rtěnku, kterou používám, na dekorativní kosmetiku, kterou používám, na krémy, které používám, na vlasovou kosmetiku. Takže jsem oslovila velmi silné partnery, s kterýma jsem vytvořila vlastní značku Beauty by Simona, kde jsme teď právě vykopli noční a denní krém. Dekorativní kosmetika je teď vlastně v takovém, jakoby už se to vyvíjí. Budu mít svůj vlastní parfém, mám teďkom vlasovou řadu, šampony, kondicionéry, péči na vlasy. Takže to mi teď dává strašně moc, mi bere moc času. A baví ti to? Strašně mě to baví. Tak. Je to úžasné, to si jako buduju, samozřejmě s týmem úžasných lidí. Mám svoji značku dioptrických a slunečních brýlí. To jsem nemohla minout. Ano. A mám vlastně svoji řadu šperků s klenotama Aurum, která je jedna z nejkrásnějších spoluprací, které mám, protože to bylo to, co nejvíc ty ženy chtěly vidět, šperky. Moje šperky. A musím říct, že jsme to vykopli a má to obrovský úspěch. Takže to je něco, co mě samotnou strašně těší, protože jsem ani nečekala takový jako mega zájem a nástup jako toho, co přišlo tento rok. Tak to je krásný. Takže to vypadá, že vlastně
ty sítě a všechno jsou podpora toho, že si můžeš takhle krásně tvořit a vymýšlet svoje vlastní projekty, produkty, a hlavně věci. Na druhé straně mám někoho, koho můžu poslouchat. A já poslouchám ten hlas těch lidí, co mi řeknou, Simčo, proč neuděláš to a to, takže oni mi dávají inspiraci, feedback. Nahrávají mi obrovský feedback toho, co vlastně oni po mně chtějí. A vlastně oni mi píšou do zpráv, proč neuděláte takový a makový šaty, nebo my bychom chtěli tohleto. A já to pro ně tvořím, takže vlastně to je úplně geniální platforma. Propojení krásný. Ano. Vy už jste dneska takový rodinný biznis, protože i tvoje děti byly třeba v reklamě, se ano. svojí sestrou děláš jednu... Klenoty, ano. propagaci. Kája, tvůj muž, vlastně je ten, kdo je vlastně tě zastupuje na Instagramu. Jak zase tohle máš propojené a jakou roli hraje tvoje rodina v tom? No, Karel dělá v marketingu přes 30 let, takže on postavil různé značky. Takže tomu velmi dobře rozumí, takže my si myslím, že jsme úplně úžasná dvojka, protože já jsem ten kreativec, tomu říkám, já mám tu hlavu v oblacích a já dokážu vymýšlet věci, já se v noci zbudím a řeknu, tohle uděláme a pořád to takhle budím. A on vždycky říká, děláš si srandu teď, jako ve 4 ráno a já si zapisuju věci, jo, různý. Ale on to pak jako dá dohromady, protože já pak jako ráno už zapomenu a jsem rozlítaná a jsem taková jako, že... papírování, účetnictví, jsou věci, které prosím vás, nechte ode mě hodně daleko. Takže já nesnáším jako dělat smlouvy a tyhle ty věci a Karel je v tom absolutně jednička. Jako já neznám nikoho, já mě zastupovali agentury v prestižní a zjistila jsem, že je to úplně zbytečné, že vlastně máme rodinnou firmu, která to máš doma. Ano, a že on mi opravdu rozumí a hlavně on ví, kdo já jsem. Takže on to udělá úplně perfektně mě na míru a nemusíme se o tom vůbec dohadovat. Agentura jsem měla neustále nějaké jako poznámky, že tohle mi nesedí, tohle mi nesedí. A ten Karel už ví, kdy to udělám, kdy splním ten plán, kdy vstanu, kdy jsem naštvaná. Jo, kdy že můžeš, kdy nemůžeš. Kdy na mě může mluvit s těma věcma, kdy nesmí přijít a dát mi pokoj. Takže my jsme fakt jako, já si myslím, že to takže je to fakt souhra, než třeba jo? někdy lidi, když spolu spolupracují manželé, tak to naopak může být předmět kolizí. Jo? Ano, a na to se mě spousta lidí ptá vlastně, jak je můžeme takhle spolu fungovat. A já musím říct, že nám to úplně skvěle jede všechno. Aniž bychom se dostávali do nějakého křížku, krásný, jak se říká. To je krásný. Zatím teda. Jsme spolu skoro 14 let a zatím to funguje. Hezký, krásný. No a to máte k tomu ještě ty dvě děti, že jo, spolu. A to máme ještě ty dvě ještě děti. Navrch. Sítě jsou vlastně tvůj hlavní prodejní kanál, díky vlastně nim o tobě svět ví. Kdyby někdo chtěl podnikat, co bys ty doporučila někomu, kdyby chtěl odstartovat podnikání? No já nevím, jestli jsem na tohle úplně rádce nejlepší. Já jsem si taky nechala od spousty lidí poradit, ale já si myslím, jak jsme se bavili na začátku, že do toho musíš dát srdce a musíš jako ty lidi přesvědčit o tom, že to, co chceš, nebo to, co ty chceš konkrétně někomu dát, nebo sdělit, nebo prodat, tak je ta nejlepší věc na světě a fakt si zatím mít. A jako je to těžký proces, je to dlouhá cesta, ale myslím si, že lidi by se neměli odradit jenom tím, že nemají takový počet x tisíce followerů a tak, ale je to o tom prostě neustále ty věci zkoušet. A taky je pravdou, že ty sítě ty máš krásně autentický, takže to je možná taky to srdce. Víš, že, jako, že nedělá ty věci, protože jsou správný, protože se tak dělat mají, ale protože jsem to já, jako jestli já můžu z dálky zavnímat ten tvůj brand, tak ty seš krásně autentická. Tak to ti děkuju. Seš to ty. To bych chtěla být. To jsi. Jo. A je někdy to těžký, je to takový furt balancování, víš, protože jsou tam, jak jsme se bavili o tom, i o tom hejtu, i o tom, že je spousta lidí, kteří si myslí, že mi musí říct svůj názor. Někdy ten názor, někdy jsou to jako konstruktivní kritiky a někdy jsou to strašný jako... až nenávistný. Až hejty. Nenávistný věci a je těžký mezi tím jako najít ten správný balanc, aby si člověk jako, že někdy si musím jako... Nadechnout, ale to k tomu patří, protože to jsou emoce a ty v lidech musíš vzbuzovat emoce. Když je nevzbuzuješ, tak nikoho nebudeš zajímat. Takže
To vlastně není ve finále špatně, že? No jasně. Ale to jsem se chtěla právě zeptat. Ty máš docela polarizované to publikum. Já jsem se na to dívala, že máš hodně opravdu fanoušků. Potom máš těch hodně i těch, co se tebou nechají třeba inspirovat. Nejsou úplně jako ty srdcoví skalní fanoušci, ale ano. Nechají se inspirovat, ale pak máš teda taky vydatné až nenávistné hejtry. Jak ty tohle zvládáš? Jak s tím pracuješ? No, dřív jsem byla, protože jsem ryba, takže jsem velmi citlivý člověk, i když se snažím jako působit velmi sebejistě, tak občas mě to trošku vyvedlo z míry. Byla jsem překvapená, protože já jsem nebyla takhle vychovaná a dost mě překvapilo, že jsou lidi, kteří dokážou pod nějakou fotku napsat... Já to ani nebudu opakovat, co, ale věci... Něco já si, i do rodiny. Já tomu nerozumím, jo? To je jako, kdybych já napsala někomu nějaké známé osobnosti v zahraničí. Já si ani nedokážu představit, že bych vůbec někomu něco psala, jako nějaký svůj názor. Ošklivýho. Protože si říkám, můj názor prostě nemůže nikoho zajímat. Ale chápu, že ty sociální sítě jsou tam o tom, že ty lidi mají pocit, že ti musí věci komentovat. A někdy... Mě nevadí kritika, ale vadí mi taková ta jízlivost a zlost, kterou v tom já už dneska poznám, protože si myslím, že s tom umím dost dlouho chodit. Tak mě to někdy jako, že někdy jsem vyskočila, ale pak jsem zjistila, že je to opravdu ztráta času a mojí energie. Vlastně nechci vůbec tuhle tu energii ani jakoby brát, protože to ani rozehrávat. Ano, jakoby. Protože to pak jako v tobě zůstává někde, a já to tam nechci, takže já většinou ty lidi, když už vidím, že tam píšou dneska, tak ten komentář odstraním a zablokuju toho uživatele a mám klid, protože si říkám, proč bych měla to jako když... No jasně. To má být tvoje rodina, insta rodina, jako lidi, kteří tam jsou, jak říkáš, tvoji fanoušci, skalní fanoušci, ale můžou to být i lidi, kteří tě jenom sledují ze zvědavosti, což je taky fajn. Přijďte ke mně do obýváku, já vám dám gin tonic, naliju vám, můžeme si pokecat, ale nepřizveš si tam kreténa, který tě uráží, který tě zesměšňuje. Tak. Vykopneš s ním dveře. A není to ani kritika, ze který by se dalo nějak jakkoliv poučit. Ne, je to jenom zlost. Ščirá zlost a nenávist. Je to zlost a pak je tam ještě upgrade, že tam jsou takoví, kteří se otírají, že už neví, jak by jako ti lezli na nervy, protože ty ignoruješ ty jejich jakoby hejty, tak začnou se otírat o tvoje děti. Takže vlastně fakt jenom to jakoby nabírá, graduje ta zlá energie. Tak blok a hotovo. Takže blok a hotovo. Takže já už jako vlastně dneska už se s nima nebavím a když tam vidím něco, co tam je to můj prostor, takže já si v tom prostoru, oni říkají, oni někdy argumentují tím, že bych tam měla nechat ty negativní komentáře. Proč? No, ať si založí svůj. No, založte si svůj. A... Ochutnaj. No. Ne, je to tvůj prostor, se kterým si může... To je, co chceš, tak jako si vybíráš třeba i v životě, přátelé, no, které si pustíš tak k sobě blíž, no, nebo jasně, do rodiny. Jasně. Tak to je. A většinou jako názory, mě zajímají názory těch nejbližších té rodiny, lidi, kteří něco taky budujou, tvoří, kteří mě motivují, tak od nich se samozřejmě ten názor, i když není dobrý a není to někdy hezký, tak ho přijmu, to není tak, že ne, ale ty hejty jsou zbytečné, takže tak... Tak, jdeme do tématu, kterému se nemůžeme vyhnout. Ty jsi v televizi Prima v Showtimeu jednou řekla, velkou část práce mám za sebou, teď už se chci hlavně bavit. A voilà, najednou tady vznikla aktivita na platformě OnlyFans. Jak tohle vzniklo? Co tě k tomuhle dovedlo? Pravdu? No jasně, jsem si... Zvědavost. Aha. Čistá zvědavost. Takhle, já jsem vlastně teď tvořila svůj takový výroční kalendář, který se teda nemenuje Fuck the Age, ale jmenuje se Love Your Age. Aha, říkala, hezký. Že to trošku hezký. Jako předěláme, budu mít teďkom křest kalendáře a fotila jsem ho vlastně v Dominikánské republice, kde jsme se tak na nějakou dobu jsme se tam našli svůj domov s Karlem. Jsem chtěla vlastně přinést i trochu toho moře a toho mýho vibe, který tam jako toho prožívám. Ráje, co tam máš. Tak jsme tam nafotili krásný kalendář s Lukášem Dvořákem, který je jako můj, dá se říct, dvorní fotograf, protože jsme si strašně srdcem blízký. To úžasný člověk.
A jeden z mála, před kterým mi nevadí se válet nahá. Většinou nahá, protože děláme krásné modní akty, ale ne vždycky, jenom nahá. Ale děláme, fakt jsme vytvořili si myslím spoustu krásné práce. A tím, že vlastně děláme i takovéhle blbosti, že nás baví prostě se bavit, žít. A on mi vždycky říká, prostě buď sama sebou, co chceš být, tím buď. A já mu říkám, někdy chci prostě jenom jít po ulici nahá. Tak v podpací. On říká, já to a vznikne budu... nápad. A vznikne nápad. A vlastně neustále jsme museli řešit nějakou cenzuru, jak Instagramu, tak Facebooku, a neustále mě upozorňovali na odstranění účtu, jestli ještě jednou. Tak jsme vlastně začali tu nahotu zakrývat různýma těma nesmyslama, kytičkama. A já to úplně nenávidím, protože to kazí. Jasně, tu krásu. Pro mě to je ta krása toho jako momentu, obraz, té fotografie. Ale pak, když už jsem měla třeba fotku, kde jsem vlastně byla v saku a nebyly mi vidět ani bradavky a napsali mi, že vlastně to sexuální obsah, který musím okamžitě odstranit, pak už mi bylo i řečeno, že moje děti, které běhají na pláži v plavkách, je to dětská sexualita, kterou taky musím odstranit. A začaly mi fakt jako vyhrožovat. Tak jsem si řekla, co s tím. No a když Lukášovi odstranili celý účet na Instagramu s jeho nádhernou prostě, fotkami, tak jsme tak jako seděli jednou a říkáme si, a on mi říká, existuje platforma, ne jako on jenom mi to řekl, ale už mi to řeklo spousta lidí, je tady ten OnlyFans, kde si můžeš dávat, co chceš, to je pro mě svoboda bytí, žádná cenzura, jsou tam sportovci, různé celebrity, kuchaři, kteří tam dávají své recepty, jsou tam holky nahoře bez i dole bez, a je to platforma, kde vlastně ty ten obsah můžeš vlastně monetizovat krásně. Můžeš na tom vydělat nějaké peníze a můžeš si tam dávat, co chceš. A já jsem tak jednou seděla s mým manželem a říkám večer takhle při sklence vína, hele, pojďme to otevřít, uvidíme, co to dá. No ale, a dali jsme tam nějakou fotku, já už ani nevím, jakou. No a ráno k mému překvapení teda jsem vstala a to vajíčko, které jsem měla, mi zaskočilo v krku, protože jsem najednou viděla, co jsem způsobila. A musím říct, že mě to teda samotnou tak překvapilo, že jsem šťastná, protože mi to dává zase další motivaci jako na sobě daleko víc pracovat a nevzdávat to. Ani v 50 to ta žena nemusí vzdát. Jakože je to dá se říct, a já ti to čtu i na očích, že to je takový jako restart, že najednou si říkáš, aha, další možnost, příležitost, další jako možnost to udělat zajímavě. Zase možná jsi to začala jako bez záměru, ale teď najednou jako přemýšlíš o tom záměru. No jasně. A jsem úplně v šoku, kolik celebrit se mi ozývá a prosí mě, abych jim to nějak dala dohromady a jestli mám nějaký know-how, jak to teda udělat, aby to měli taky tak. Mám děti a dávám jim lásku. Nevím, jestli jim dávám dobrý vychování, ale snažím se je vést k tomu, aby se k lidem chovali slušně, aby měli pokoru a aby milovali a aby uměli tu lásku dávat, protože to je to, já mám doma chlapy. Takže nevím, jak s holkama pracovat, ale vím, že já jsem v životě potkala spoustu chlapů a vím, že ty nejlepší chlapy jsou ty, kteří umějí rozdávat emoce těm ženám.